Demolice budovy v samém centru města Chebu v ulici Májová začala v minulém týdnu. Město prostřednictvím exekutorské kanceláře přistoupilo k tomuto kroku, aby uvolnilo svůj pozemek, který se nachází pod stavbou. My jako město jsme nemohli provést demolici, protože je vlastně ten objekt a pan Kubálek v insolvenčním řízení. Z toho důvodu jsme oslovili pana mistra Konce, který řeší exekuce. Dohodli jsme se, že předáme prostředky, aby mohl tuto demolici provést, aby nám uvolnil prostor, protože se jedná o pozemek města Chebu. Ten objekt stojí na pozemku města Chebu a nedošlo tam k řešení. Město Cheb nikdy neřeklo, že má zájem odprodat pro tuto akci tento pozemek. Došlo teda k předání k realizaci nebo k přípravě projektové dokumentace a město Cheb předalo panu Koncovi 2 miliony 340 tisíc na to, aby provedl tu vlastní exekuci a demolici. Na budovu je navázán přístřešek zastávky autobusu. I ten půjde k zemi. To, co je součástí té budovy, tak se musí zbourat také, čili to skončí. Vedle je už jako standardní zastávka, ale ten prostor pro to, aby lidé se tam schovali, je poměrně malý, protože to je jedna z nejvytíženějších zastávek, takže budeme do budoucna, tak jak jsme se dohodli s panem starostou, řešit případné přestřešení, tak aby v horším počasí lidi mohli tam být schovaní. Ale je to až následné po té vlastní demolici a potom se musí samozřejmě připravit nějaké konstrukční řešení. Město se obává, že celou částku za provedenou demolici nezíská od majiteli stavby zpět. Kdyby se podařilo všechno, tak by to bylo v pořádku. Bohužel máme informace takové, že se asi všechno nepodaří vymoci, ale bude uvolněn prostor tak, jak město požadovalo. To znamená, chceme, aby tento prostor byl volný a aby byl volný pro další záměry města. Je to ve středu města a stávající budova, protože už nebyla udržovaná, v podstatě hyzděla tento prostor a navíc se tam začali stěhovat někdy v některých okamžicích bezdomovci a chtěli jsme prostě, aby to bylo vyřešeno. Demoliční práce by měly být dokončeny během pár týdnů.